Je na tom všem ještě vůbec něco k vysvětlování? Já myslím, že ne, ty jsi mi ublížil, Janku. To je mi líto, to jsem nechtěl. Jenom jsem se tě pokoušel chránit. A naše dítě taky. Tím, že mi ublížíš, jo? Ty jsi ze mě udělal úplnýho blázna. Musel jsem, protože jsem se bál, že nebudeš souhlasit s odletem do Karibiku. Já jsem věděl, že neodletíš. Já jsem jinou možnost, jak tě chránit neměl. Mohl jsi mi říct pravdu. Ty víš, jak ji nenávidím. Tino, viděla jsi, čeho je Predrag schopnej. Kdybych ti řekl pravdu a krát s ním budeš chtít bojovat, já tě znám. Nerada ruším, ale s Jankem chce mluvit policie a vaši výpověď budou taky potřebovat. Promluvíme si později, jo? Ale musíš mi věřit, prosím. Miluje vás. Riskoval život, aby vás ochránil a mohl se k vám rychle vrátit. Když zjistil, že jste těhotná, tak málem zešílel zoufalstvím. Několikrát za váma jel, protože už vám nechtěl ubližovat, ale museli jsme ho hlídat, aby dodržel bezpečnostní protokol. Proč mi to říkáte? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.